Ahoj všichni, tady Lucka Menářová a vítám vás u podcastu The Tapes, kde se společně dneska budeme bavit na téma, jak žít lepší každodenní život. Ale ještě než se do toho pustíme, musíme si dát nějaký updaty, protože asi, jak většina z vás ví, já nahrávám epizodu podcastu do Tapes po docela dlouhé, takové jako delší letní pauze. Já si v létě dávám obvykle takovou podcastovou pauzu, myslím si, že to je skvělý. Jako i pro vás, trochu si do mě odpočnete, že jo? Ale i celkově pro moji motivaci, pro práci, pro to, abych zamezila nějakému syndromu vyhoření a tak. Takže za sebou máme dlouhý léto, myslím si, že i krásný léto a i v rámci počasí moc hezký léto. Já jsem si letošní léto úplně strašně moc užila a nebudu tady úplně jako spirálovat kolem toho, co jsem dělala a tak dál, protože kromě podcastu tvořím i na Instagramu, tvořím i na YouTube vlogy, takže určitě jste už to pozorovali, a anebo se na to můžete mrknout někde jinde. Já myslím, že většina z vás je tady asi proto, abyste si poslechli o tomhle tématu, na který jsem se já úplně hrozně moc těšila, až si o něm pokecáme, protože je to pro mě docela jako velký téma, Myslím si, že by možná mělo být pro každého z nás starat se o to, jak vypadají naše běžné dny a jak jednoduše z nich, nechci říct těžit maximum, ale jak je žít tak, abychom díky nim žili lepší život. No a možná čekáte, že se tady dneska budeme společně bavit o tom, jak byste měli sportovat, jak byste měli pít dost vody, jak byste měli dost spát, jak důležitý jsou návyky, jak důležitá je nějaká produktivita, jak důležitý jsou prostě. Tady tyhle ty všechny věci, které vás potom dělají šťastnější a lepší ten váš každodenní život. Ale o tom se úplně bavit nebudeme. I když si myslím, že připomínek toho, že jak je důležitý stravovat se dobře, jak je důležitý dostatečně spát, jak je důležitý praktizovat vděčnost a fungovat v nějaké přítomnosti a tak dál, tak nikdy není dost toho tyhle ty věci opakovat, ale zároveň mám pocit, že už je toho všude strašně moc. A já se vždycky v rámci svého obsahu a toho, co šířím dál, snažím přemýšlet o tom, aby to vždycky vám dalo něco nového. Takže ty věci, o kterých si dneska budeme společně v této epizodě povídat, nebudou tady ty jako běžné věci, které slyšíte, které sice ano, dělají náš každodenní život lepší, ale já věřím, že už jste to nejenom ode mě, ale i od spoustu dalších lidí slyšeli. Ale budeme se bavit o takových jako řekla bych, originálnějších typech a věcech, který vám možná nikdy nikdo ještě neřekl, anebo jste ještě v této souvislosti neslyšeli a myslím si, že vám jako opravdu můžou pomoct žít lepší každodenní život. Ještě než se do těch všech typů a věcí, o kterých bych dneska chtěla mluvit, pustíme, tak bych se možná chtěla pobavit a trochu si jako rozebrat ten samotný název, protože já jsem každý slovo toho názvu a toho tématu téhle epizody zvolila, řekla bych hodně pečlivě. A první věc, kterou bych chtěla trochu rozebrat, je to, proč se budeme bavit o tom, jak žít lepší každodenní život. A nebo taky klidně si to můžeme nazvat běžný život. A vybrala jsem to na schvál, nepojmenovala jsem to jenom, jak žít lepší život nebo něco takového, protože mám pocit, že jakmile jsou v životě nějaké speciální události, cestujeme, zažíváme něco prostě speciálního, jsou nějaké speciální dny, tak většina z nás nemá úplně problém žít the best life a užijeme si to naplno, pevně v to věřím. Ale co tvoří? Tu většinu toho našeho života. Jsou to ty dny, kdy jsme na dovolené? Jsou to ty dny, kdy uh, jsme na nějakých oslavách, prostě jedeme někam na výlet nebo něco takového? Ne. Není, nejsou to tyhle ty dny. Z 90, klidně bych řekla, i 95% to budou právě ty naše běžné dny. Ty naše dny, kdy chodíme do školy, chodíme do práce, ty dny, kdy mám, plníme povinnosti, makáme na sobě a takový ten prostě váš běžný den. A proto si myslím, že je hrozně důležitý, umět žít lepší běžný život, protože to potom v tom největším měřítku ovlivní tu jako naši celkovou spokojenost v tom životě a to celkový štěstí a to, jak se v tom našem běžným nebo vlastně celým životě cítíme. A ta druhá část, kterou bych tady chtěla rozebrat, je to slovo lepší, protože myslím si, že je důležitý, že než se vrhneme do těch typů, vám tady popovídat o tom, co pro mě znamená to lepší, protože třeba zjistíte, že to vůbec není to, co to znamená pro vás lepší a tyhle typy pro vás vůbec nebudou relevantní a přepnete to na nějaký jiný podcast nebo se pojete projít nebo si pustíte nějaký seriál, já nevím a, a, přijde mi dobrý prostě vám říct, co to, to, pro mě to lepší je. A pro mě samotnou lepší, já jsem to všechno napsala, než nejsem zapomenu, jo, mám tady klasicky svoje poznámky. Pro mě lepší znamená to, že se v životě cítím šťastnější, že se v životě cítím spokojenější, naplněnější tím, co, dělaj, co dělám, jako ten běžný den, jaká je moje práce a tak dál. Jsem i produktivnější, protože si myslím, že to jde všechno ruku v ruce, když jsem jako víc energická, líp se cítím, dokážu líp pr pracovat se svým časem, tak jsem i nějakým stylem produktivnější. Uh, určitě i tak celkově jako víc naplňující a naplněnější a naplňující asi můžou vlastně být podobné slova, ale mám to i napsat dvakrát. I don't know. A to v nejrůznějších oblastech. Jednoduše ve vztazích, v práci, v nějakém seberozvoji, ve zdraví a v tom všem, mohla bych asi ještě pokračovat, se jednoduše cítím o něco líp a díky tomu i vedu lepší běžný každodenní život z toho důvodu ty typy, který si tady dneska společně našerujeme, tak budou z nejrůznějších oblastí. Protože, jak už jsem říkala, trochu jsem zmiňovala zdraví, zmiňovala jsem produktivitu, zmiňovala jsem školu, nějaký seberozvoj, učení se a tak. A proto ty typy, které tam dneska budeme mít, budou tak ho trošku z každého rošku trošku. <laughs> Protože si myslím, že je to o tom, jakoby Celým obrázku je to o tom, že vybaluncujeme všechny tyhle ty sféry, které se nějakým stylem podílí na tom našem celkovém štěstí. Společně, nebo já jsem si pro vás připravila celkem uh, deset typů na to, jak žít lepší každodenní život. Šest z těchto typů najdete tady normálně ve veřejné epizodě, ale jak už to je zvykem v mým podcastu, tak vždycky ten konec nebo nějakou další část si vezmu na Hero Hero, kde máme úplně skvělou komunitu, takže šest z těch dneska najdete tady. A vlastně všech deset, najdete potom na herohero.co lomno The Tapes. No a já myslím, že se společně do toho můžeme pustit, že už vás to zajímá, co jsou teda ty typy, co jsem si pro vás připravila, co jste možná ještě neslyšeli, nebo jste je možná ještě neslyšeli v téhle té souvislosti. A úplně první z nich je přestaň neustále na něco čekat. Já mám pocit, že takový jako overall život spousty lidí je o tom, že se vlastně furt jenom na něco čeká. Čeká se na pondělí, čeká se na nový měsíc, čeká se na lepší příležitost, čeká se na to, až člověk někam pojede, až přesně budou nějaké ty speciální zážitky a hrozně se zapomíná přesně na to, co já už jsem zmiňovala v úvodu téhleté epizody a to je to, že ten celkový štěstí a tu spokojenost a to, jak v životě se cítíme a fungujeme a jednoduše, kolik bychom mu dali bodů z deseti, tak nejvíc budou ovlivňovat právě ty běžné dny, který ale spousta z nás stráví nad tím čekáním na to, až bude nějaký den, až bude nějaká příležitost. Takže můj první tip je určitě začít tady ty běžný a jak mě řekla, jako v úvozovkách pro někoho nudný dny začít vnímat jako ty hlavní charaktery toho našeho života a pracovat na tom, aby tyhle ty dny byly to, co nám přináší taky štěstí. Jo, já úplně chápu, že prostě jsou to highlighty, ty cestování, ty festivaly, to, co třeba jsme poslední dobou zažívali asi trochu víc třeba v létě nebo minimálně. Já jsem toho v létě zažila spoustu, ale určitě bych neřekla, že tyhle ty dny se cítím šťastnější, než by overall v moje běžné dny, protože to moje štěstí asi už jako nenavazuju na ty speciální dny. Ano, jsou v něčem speciální, jsou tam nějaké speciální zážitky a určitě se v té chvíli možná cítím i víc přítomná a tak dál, ale asi bych nenazvala, že mě to víc naplňuje než můj běžný život. A to tak nějak si myslím, že by měl být cíl nás všech, aby to tak v tom životě bylo, protože já nechci, opravdu nechci od pondělí do pátku být smutná, a čekat na to, až bude víkend, abych o víkendu mohla zažívat věci a být teda spokojená. I když vím, že to je strašně těžký stav z tohoto dostat, já takový mindset jsem taky hro spoustu let měla. Tak věřím, že i ty běžné činnosti a ty běžné dny, když neobsahují jenom to pozitivno a neobsahují jenom věci, které nás dělají nejvíc šťastný, a které nás nejvíc baví, tak i tak věřím to, že nás tyhle ty dny můžou dělat šťastně a můžou být naplněný nějaký jako naplň, naplň, naplněný naplňujícíma věcma a nějakýma činnostma myšlenkama a tak dál. Druhý tip, který tady pro vás mám, tak je takzvaný pravidlo třetinek. Vy z vás, co už odebíráte Tapes na Hero Hero, tak víte, že jsme se o pravidlo třetinek bavili už v jednom minipodu, který vychází každý pondělí. Ale tohleto pravidlo třetinek, který tady dneska budu sdílet, tak bude maličko jiný. Tamto, který jsme si říkali společně, nechám jenom tam pro naši komunitu, kdyby vás zajímalo. Ale tohleto pravidlo třetinek, který tady dneska chci sdílet, tak je to, abyste se snažili každý svůj den, nebo aspoň tak nějakým jako balancu třeba ve vašem týdnu, rozdělit každý ten váš den do takových tří částí, které ideálně by měly být v spolu v nějakým jako podobným poměru, prostě 33%, jo? je to pravidlo třetinek. Ta první třetina je to naplnit ten den věcma, který nám dělají dobře a který nám dělají radost. Já budu mluvit také za sebe, protože pro každého samozřejmě ty věci, které jim dělají dobře a dělají jim radost, budou úplně něco jiného. Kdybych nějak řekla, měla já říct to, co mě dělá dobře a dělá mi to radost. Bude to to, že jdu na procházku se svým psem, jdu do přírody někam. Bude to to, že si jdu zacvičit, bude to to, že si napustím vanu, přečtu si knížku, bude to to, že si zahraju Sims na Playstationu, Ano, objevila jsem tu svoji zábavu teďka v létě. A nevím, jak se to stalo, nebo to bude to, že si pustím nějaký seriál. Jednoduše jsou to věci, u kterých si odpočnu, které mi přinesly nějakou radost a cítím se prostě dobře. A je to takové jako můj, nechci říct odpočinek, ale jsou to ty moje hobby, které jsou ale pro mě i nějakým stylem mentální odpočinek. Druhá, ta třetinka, budou věci, ve kterých se něco učím. A může to být to, že se přesně učím nějaký nový koníček, chodím na nějaký nový kurz, snažím se prostě osvojit si nějakou novou dovednost, já nevím, v úpravě fotek, nebo jako fakt to může být úplně cokoliv, ale je to ta třetinka, kdy já se snažím obohacovat svůj život o nějaké nové věci. Ale klidně, to může být i v těch oblastech, které jsem zmiňovala jinde, může to být to, že se učím něco, já nevím, o tréninku, o něco, co bych chtěla nového začlenit, nebo o výživě, jako jednoduše přijímám nějaké nové informace, nějaký skilly, nějaké dovednosti. Samozřejmě asi jako by já bych dala bokem ty gymové skilly, protože ty mám v té první třetince, ale pro mě to může být to, že se učím trošku víc AI, aby mi trochu víc pomohla s mojí prací. Může to být to, že si udělám nějaký kurz, třeba když jsem si dělala kurz trenéra nebo další level trenéra, který jsem si dělala teďka na začátku roku v rámci crossfitu. A jednoduše to, že se ně, něčemu novému učím. Jo, a nejenom jakoby znalostně, ale i třeba dovednostně a tak dál. A ta poslední třetinka jsou věci, které dělám a nějakým stylem u nich vystupuju ze své komfortní zóny. A jsou to věci třeba, které úplně mi nejsou příjemné, které v té mi nechce. Může to být to, že nějakým stylem prostě jdu řešit nějaký konflikt, který hrozně dlouho odkládám, nebo prostě může to být klidně to, že půjdu zkusit něco, co se mi dlouho nechtělo, nebo co, se mi, co nechce, mi nechce, dělat, to nějaké vystoupení z té komfortní zóny. A tím myslím jako v nejrůznějších oblastech. Může to být ve vztazích, může to být v práci, může to být nějakým, já nevím, uh, přesně v tom nějakým skillovým odvětví. Jednoduše nějaké vystoupení z komfortní zóny. A tyhle ty tři věci se snažím všechny mít v té své rutině. Protože ono je jako hrozně hezký, plnit si den, nebo mít moc plnit si den těma věcma, který mě baví a který mě naplňují a který mi dělají radost a snažit se ty celý dny takhle tím to zaplnit, ale ze své vlastní zkušenosti vám řeknu, že pokud se budu snažit svůj den naplnit jenom věcma, který mě dělají radost a který mě baví a naplňují, tak se s největší pravděpodobností nikam moc nepusunu, protože Myslím si, že to vystupování z komfortní zóny a učení se novým věcem k tomu životu prostě patří a mám pocit, že právě ten trend, který momentálně je uh, v rámci i nějakého seberozvoje a mám pocit že i různý podcasty, co jsou lifestyle, co o tomto mluví, tak je právě takové, jako že naplň si ten den uh, tím, co máš rád, jo? jak žít dobrý život, tak napiš si, jak by vypadal tvůj ideální den a zkuste co nejvíc přiblížit tomu prostě, aby ten tvůj den vypadal tak, jak ten tvůj ideální den a zkus si z něho splnit co nejvíc tady těch jako tvých ideálních činností. Ale jako, co si budeme, kdybychom si měli sestavit náš ideální den, tak většina z nás si tam asi nenapíše, ty jo, půjdu odpovědět nebo vyřešit tady tuhle tu věc, která už mi dlouho tady leží v tom šuplíku, kterou furt odkládám prostě s tím, já nevím, právníkem nebo s tou účetní, nebo prostě asi tam nenapíšeme, jo, tak někdo možná, jo, pro někoho to je skvělý koníček, ale i třeba posunout se v něčem, co nás úplně zase tak nezajímá, ale jednoduše to víme, že nám to jako hrozně moc pomůže. A tyhle ty věci ale k tomu životu patří. A myslím si, že je hrozně důležité k tomu tak přistupovat a mít tady v tomhle ten balans, protože pokud budu dělat jenom to, co mě naplňuje a co mi dělá radost, tak možná mě to bude bavit nějakou dobu. Ale věřte mi, že i tyhle ty věci vám můžou zevšednit a že potom lehce z těch věcí, co vám dřív dělali radost, co vás bavili a co kterých jste si odpočili a tak dál, když jich budete dělat až moc a vaše dny jich budou přeplněný, tak se z toho potom stane jenom vlastně úplně další běžná věc, která už vám to radost to tolik dělat nebude. A to si myslím, že je jako hrozně důležité si uvědomit, že vy vlastně nechcete žít každý den ten svůj ideální den. Protože já jsem jako zvaný dávno poslouchala nějaký podcast, který byl na podobný téma, jako mluvím já. A bylo to právě o tom, jako že jak žít šťastnější život nebo něco takového a bylo tam jako napište si na papír, jak by vypadal váš ideální den a zkuste každý den co nejvíc žít tímto stylem. A já si říkám jako, jo, na jednu stranu je to hezký a na druhou stranu já, když budu každý den žít svůj ideální den, tak to potom pro mě nebude ideální den, ale bude to... Nějaká běžná norma, něco na co to si totálně zvyknu a už mi to jako takovou radost, už to nebe ten ideální den a ono se to vždycky tak jako nedá v tom běžném slova smyslu posouvat do nekonečna to, jak bude vypadat ten náš ideální den. Já doufám, že se nějakým stylem chápeme, co tím chci říct, ale když budu já každý den chodit ráno cvičit a potom prostě půjdu na manikuru a na kafíčko s kámoškou a potom uh, si prostě doma zapálím svíčku, dělám si skincare a půjdu do kina se svým přítelem, což prostě dlouho třeba byl pro mě nějakým stylem ideální ideální den. Tedy, že ale takhle můj den by vypadat každý den. Tak i to člověku prostě ze všední a přestane ho to naplňovat a přestane ho to bavit a přestane to pro něho být ten ideální den. Takže tuhle tu radu já bych vám úplně nedala. Pro mě je podle mě mnohem lepší pro nějaký naplněnější život žít dle toho pravidla třetinek protože nás to bude víc posouvat a je to taky dlouhodobě udržitelnější a naplňující a jen tak nám to nezevšední a nezůstaneme stát na jednom místě. Takže to uh, byl za mě podle mě hodně důležitý bod číslo 2. Bod číslo tři, o kterým bych chtěla mluvit, je dělej, věci, dělej víc věci pro sebe než pro ostatní a je tam na schvál i to daný to slovíčko víc, protože si myslím, že poradit vám, dělej věci pro sebe a ne pro ostatní, by bylo úplně mimo moje přesvědčení. Protože já vždycky, slyším tyhle ty rady, jakoby mějte se na prvním místě a tak dál, tak v nějakém slova smyslu si myslím, že to je strašně důležité mít sám sebe na prvním místě a vědět, že když bude o mě dobře postaráno, tak potom až já se zvládnu starat dál. Ale zároveň v nějakém slova smyslu mi to přijde strašně sobecký, protože já si myslím, že my jako lidi jsme lidi společenští. A mám pocit, že tyhle ty rady, když jsou špatně uchopeny, tak jenom budují víc a víc individualistickou společnost, což úplně není něco nějakých směr, který by se mi líbil. A myslím si, že. Máme tady kamarády, máme tady rodinu, který jsou pro nás strašně důležitý a i to, jak se oni mají a že pro ně děláme někdy věci, které se nám třeba úplně dělat nechtějí, je strašně důležitý. A na schvál jsem tam proto dala to slovíčko víc, protože si myslím, že je furt důležitý víc se umět starat sám o sebe, abych já byl schopný rozdávat tu energii dál. Ale neznamená to, že na ty ostatní lidi a na, to, na ostatní, ne, a emoce ostatních, pocity, potřeby, a tak dál lidí kolem nás se má zapomínat. Takže najít si v tomhle tom balanc, umět říkat ne, umět říkat, hele, to bylo dost, umět si stavět hranice, umět vědět, který věci v tom chci, v životě chci dělat, který dělám pro sebe a ne, že je dělám jenom proto, že mám strach, že by to někomu ublížilo nebo že by na mě byl někdo naštvaný, když to neudělám a tak dál. Jednoduše umět si tady tohleto hranice nastavit, ale zároveň i vědět, že bychom si navzájem měli pomáhat a že bychom tady měli být pro sebe navzájem a že někdy je prostě dobrý udělat něco i pro někoho dalšího a tady v tom si hledat balans. Bod číslo čtyři, který tady dneska chci zmínit, je přítomný okamžik a mikro rozhodování. Já vám hnedka zkusím popsat to propojení, které já jsem v tomhle hrozně hezky viděla, já mám takyž pocit, že v běžném životě i já, ale myslím si, že i spousta lidí často už fungujeme na nějakého autopilota, fungujeme jako nějaký robot. Každý den děláme spoustu, spoustu rozhodování. A mluvím i o těch pěti rozhodováních. To, že když ráno vstanu, jdu si napustit vodu a vyberu si prostě růžovou skleničku a ne modrou, to, že stojím před ledničkou a na snídaní si dám vajíčka a neudělám si ovesnou kaši, ale bavím se i prostě o těch jako velkých rozhodování, který, já mám pocit, že čím je člověk starší, tak si víc automatizuje už i ty jako větší rozhodování, který můžou potom ovlivňovat to, kam ten jeho život bude prostě dál se nějakým stylem rozvíjet. Může to být to, že si vytvořím návyk, že chodím do džimu a už po to pojedu prostě automaticky, že každý ráno vstanu, zabalím se a jdu do toho džimu. I to je pro mě nějakým stylem furt rozhodování. I když už nad tím nepřemýšlím. A myslím si, že je strašně důležitý, i když už ty návyky mám, tak se možná někdy jako zase trochu pozastavit a být trochu víc přítomný, když už tady tyhle ty mikrorozhodování dělám. Co si dám na snídani, co dneska budu mít za den, jak si vyčistím zuby. Jako fakt v každé té běžné činnosti, kterou dělám, se snažit být nejenom víc přítomný, ale víc vlastně jako i přemýšlet o tom, proč to vlastně dělám. Protože já si myslím, že spousta z nás už má zažitých tolik vzorců, který děláme naprosto automaticky a jak fungujeme jako ty autopiloti, tak se vlastně nad tím ani zamyslí, nezamyslíme. A už to děláme třeba spoustu let a vlastně je nám to ještě k něčemu dobrý, nebo vede nás to tam, kam vlastně vůbec chceme, aby nás to vedlo, jo. Je podle mě prostě strašně fajn toho autopilota někdy trochu pozastavit a říct si, hmm, je to mikro mikrorozhodnutí, ale chci to já vlastně ještě dělat, nebo už to dělám jenom ze zvyku, a chci si opravdu tohleto vybrat, nebo prostě už to dělám jako úplně automaticky. Jo? Jednoduše snažit se vybírat si, nebo snažit se trochu víc přemýšlet i tady o těch běžných věcech. A v rámci té přítomnosti tady mám jednu takovou věc. Za mě umět být přítomný a učit se být přítomný v tom běžném životě je jako obrovský téma. Já vím, jak je to hrozně důležitý, neustále na tom makám, ale někdy se mi taky stane, že utečou tři dny, a já se sotva vzpomenu, co jsem dělala v pondělí. Protože jsem poslední tři dny zažila v takovým jako nějakým hektickým zhonu a neustálým přemýšlením o tom, co ještě musím, co udělám, že já se pak jako zastavím a říkám si, mě úplně proplynuly tři dny mezi prsty. A to neznamená, že jsem nic neudělala, to neznamená, že jsem neposunula někam nějaký projekt nebo že jsem neudělala spoustu práce, ale vůbec jsem nebyla přítomná u těch věcí, které jsou pro mě důležité. Nebyla jsem přítomná hlavou u toho, když jsem drbala svého psa. Nebyla jsem přítomná u toho, když uh, jsme si večer s přítelem povídali v posteli o tom, jaký jsme měli den, protože moje hlava byla strašně zaměstnaná tím, co bude, co zítra a co tohle, jako musím tamto a já nevím co. A potom mě to úplně vyděsí, jak jsem si mohla dovolit nebýt třeba dva, tři dny přítomná. A myslím si, že je strašně důležitý tohle umět i u těch nejběžnějších činností, když si čistím zuby. Když se dělám skincare, když si vařím čaj, když se jdu projít do té přírody, tak jednoduše jenom být a uvědomovat si to, co slyším za zvuky, co vidím, jak se cítím, co cítím za vůně. Jakoby tolik věcí jde každý den mimo nás v tom daném okamžiku, až mě to děsí, jak moc necháváme ten život jenom proplouvat, protože přemýšlíme nad tím něčím dalším. A mám i takovou docela funny story, takový, něco, co mě včera zarazilo. A jsem si řekla, to vlastně úplně sedí k tomu, o čem chci zítra mluvit v podcastu. Já jsem včera byla u kadeřníka a, jo, kdybyste si nevšimli, mám na podzim tmavší vlasy. <laughs> byla jsem včera u kadeřníka a on mi vždycky, když mě umije vlasy, dává do hlavy takový by spray, abych měla trochu větší objem. Takový růžový spray od značky Nila. A já jsem, vím, že když mě ho poprvé dával před x lety, mě tak hrozně hezky voněl, že já jsem si ho koupila domů. Koupila jsem si ho domů, mám ho doma už asi třetí balení, mám ho úplně strašně ráda. Ale stejně vždycky, když jsem u toho kadeřníka, tak až tam si nejvíc uvědomím, jak krásně ten sprej voní. A já vím, že to zní až jako úplně stupidně, ale já ten sprej používám jednou týdně třeba doma, a doma se nikdy nepozastavím nad tím, jak to vlastně hrozně hezky voní protože já už doma přemýšlím o tom, že ty ho tady mě pípá pračka a já ještě musím teda teďka odpovědět na tenhle ten e-mail a není vyslána myčka a ještě panebože, bože tohle to jsem zapomněla udělat a odeslat. A vlastně vůbec nic si neuvědomuji to, že si dávám na sprej tak, nebo na hlavu tak hezký vůňavý sprej. Ale potom, když jsem u toho kadeřníka, kdy nic takového není a my tam jenom sedíme a povídáme si a vlastně tak jako nějak plyne ten čas a já na chviličku vypnu tu hlavu, tak najednou se mi úplně uvolní ten smysl na to, abych si uvědomila, jak hezky vodní ten sprej. A já si myslím, že to je vlastně hrozně hezký jako přirovnání toho, jak funguje spousta věcí v našem životě. Že kolik hezkých věcí my jenom přehlížíme, protože jsme hlavou úplně někde jinde. Takže umět pro mě být víc přítomná a užívat si ty okamžiky, které zažívám se svým psem, se svýma blízkýma, s přítelem, s kamarádkama, to, co teďka momentálně vidím, jaký mám prostě kolem sebe prostředí, jak se cítím, pro mě musí být mnohem důležitější, než jenom neustálý přemýšlení o tom, co bude za hodinu, co bude za zítra, co jsem neodeslala, co jsem udělala. Ano, tyhle ty věci určitě patří do našeho života, jsou to nějaké povinnosti a nemůžeme je vytěsnit úplně z té hlavy, ale minimálně se učit a být víc a víc přítomnej v daných okamžicích je totální kor. Přidej se k The tapes komunitě na Hero Hero, kde najdeš nejen celé epizody, ale také bonusy, videa a hromadu typů. Bod číslo pět, uh, další věc, která je podle mě v naší společnosti strašně opomíjena. A kdybych se měla, nebo kdybych vám měla popsat bod číslo pět, tak úplně easy peasy, je to věnuj každý den každý den o něco víc času nebo aspoň nějaký čas tvým vztahům. A tím teďka nemluvím o tvůj partnerský vztah, pouze myslím tím obecně kamarádství, rodina, <laughs> může to být tvůj pes, já vím, furt z mě, z mě toho psa, ale je pro mě hodně důležitý v mém životě, takže sorry no sorry, ale věnovat nějaký čas vztahům každý den je něco strašně důležitýho a dělat si na to ten prostor. Je hrozně moc studií, které dokazují to, že největší dopad na obecný štěstí člověka a obecnou spokojenost člověka mají právě naše vztahy. A není žádná náhoda, že právě v zemích, kde lidi žijí víc ten rodinný život a víc se setkávají se svýma blízkýma, jo, často to můžou být prostě jihoamerické americký státy a tak dál, tak obecně v těchto zemích platí, že ty lidi se dožívají delšího života, protože ty naše vztahy je to, co opravdu nám dává tu největší spokojenost a ten největší pocit naplnění. I když se může zdát dnešní společnosti, že je to práce, že to jsou peníze a kariéra a já nevím co, tak věřte, že tomu tak opravdu není. Jsou to ty naše vztahy a samozřejmě i nějaká jako starostlivost to naše zdraví, to asi jako nebudeme dávat bokem, ale pro nějakou spokojenost to určitě budou ty vztahy. A mám pocit, že v té dnešní uhnané společnosti se na to strašně často zapomíná. I já sama jsem žila spoustu let v tom, že jsem to dávala až na tu poslední kolej, že jsem si musela odcvičit, jo, dvoufázový trénink, udělat si jídlo, pracovat, ideálně mít co nejvíc produktivní život, každou minutu svého života mít co nejvíc produktivní. A to, že bych si sešla sednout s kámoškou na kafe, nebo že bych strávila celou sobotu u našich, prostě jenom bychom si povídali na zahradě, pro mě byl úplně promarněný čas. Zpětně bych se na toho skoro naliskala, protože opravdu věnovat ten čas tomu budovat kvalitní zdraví vztahy je něco, co se vám nesčetněkrát vrátí v tom, jak spokojení v tom životě budete. Že budete mít s kým ty věci sdílet, že budete mít s kým sdílet to špatný, je to dobrý, že tady pro vás vždycky někdo bude, že budete mít podporu, ale i vy budete dělat podporu lidem. Je to fakt strašně důležitý pro naši nějakou obecnou spokojenost. A dokonce opět mně přijde, že vždycky, když chystám nějakou epizodu, tak potom víc a víc jsou kolem mě nějaké jako věci, které mě jenom potvrzují to, co tady chci vlastně s váma sdílet. Já už jsem tady tuhle tu letu osnovu měla nachystanou nějakou dobu. Ty body jsem si zapisovala tak jako v průběhu léta, posledních dní a tak dále. Jsem si to jako dávala nějak dohromady, co tady s váma chci sdílet. A před pár dny se stala docela tra velká tragická událost, kdy nejspíš, že to myslím není potvrzené, nejsem si to prostě nejistá, ale všechno tomu nasvědčuje, že spáchal sebevraždu jeden velice známý český psycholog, který se jmenuje Radek Táček. A ten, myslím, že den před svojí smrtí, dal ven příspěvek na, myslím, že Facebook to byl, který jsem si já četla, protože na to na někde vyskočilo. A on sám tam vlastně jako mluvil o tom, že to nejhorší co člověka nejvíc ubíjí a co nejvíc berného štěstí a spokojenosti je ta samota. A že to, co nás dělá Nejšťastnější v životě, tak je láska. A tím nemluvím opět jenom o nějakých partnerských vztazích, ale ta láska jako celkově ten pocit, který můžeme cítit našim kamarádům, který cítíme k rodině, který cítíme právě k našemu partnerovi. Tohle to je něco, co bychom si měli snažit co nejvíc kultivovat. A ne naši kariéru, ne to, kolik... Uh, korun českých nám cinká na účtě a jaký auto nám parkuje v garáži, ale to, jaký máme ty vztahy a jakýma lidma se obklopujeme, to je to, co nás, náš život dělá lepší a myslím si, že vynahradit si každý den nějaký čas tyhle ty vztahy kultivovat je hrozně důležitý, ať už to, že zavoláte babičce, že se ozvete prostě domů, že uh, pojete s kámoškou na kafe, nebo že věnujete čas tomu, že místo toho, abyste se s přítelem dělali na seriál, tak si pokecáte o tom, kdo měl lekej den, nebo budete sdílet nějaké vaše strasti a já nevím, radosti. Jednoduše věnovat čas těm vztahům, které jsou pro nás důležitý, každý den. Jakoby ano, stane se, že někdy od rána do večera prostě jsme na 12 hodinovce a s někým se ani nepotkáme, protože prostě i z vody dis, ale v tom nejvíc běžným dni si myslím, že tam určitě by měla být velký prostor na to, abychom se starali o ty naše vztahy abychom do nich dávali nějakou energii a náš čas. Tak, další bod, který tady mám, a vlastně i poslední bod, o kterým se pobavíme společně takhle ve veřejné části, tak je snaž se zlepšit svoje prostředí. A asi takový ty rady ve stylu čisto doma, čisto v lavě, jste už určitě slyšeli, ale já si jako myslím, že se na to pořád strašně zapomíná, že je to jako furt strašně opomíjená věc a že to, ve kým se vyskytujeme prostředí, hrozně, hrozně moc ovlivňuje to, jak se vlastně jako obecně cítíme a jak se cítíme, jak budeme produktivní, jak se cítíme psychicky a tak dál a tak dál. Takže nějakým stylem se snažit o to starat se, aby to prostředí, ve kterým se vyskytujeme nejvíc, pokud to můžeme ovlivnit, jo, samozřejmě, bylo to, kde se my sami cítíme dobře. Ne, kde to na Pinterestu vypadá dobře, nebo jak to vypadá u kámošky. Co pro nás je to nejlepší? Jestli je to prostředí, kde... Uh, je úplně čisto, je tam jenom pár věcí, jestli to je jako nějaký minimalistický prostředí, nebo jestli to je prostředí, kde je hodně kytek, kde je hodně věmu, protože nějakým stylem jsme lidi, kteří tady na tomhle tom prostě, uh, jako říct, neznám právě, jenom anglické slovo, trajvujou, prostě jim to dospěje, řekněme, to, co nám dělá nejlíp a v tom se chceme vyskytovat. Já chápu, že ne každý to prostředí dá ovlivnit, pokud jste doktorka a prostě vaše práce a 70-80% svého života trávíte v nemocnici, takže to asi úplně neovlivníte, i když třeba to pro vás není to nejpříjemnější prostředí, ale minimálně se snažit dělat malé niance pro to, aby to prostředí bylo co nejlepší, i když to můžou být malé věci, malé změny, které v tom prostředí uděláme, které jsou pro nás dobrý, tak je udělejte, protože si je sakra zasloužíte to je taky si myslím, že často hrozně důležité, že lidi mají pocit, že proč bych si to doma dělal hezký, to jsou jako zbytečné peníze a prostě co jak si nezasloužím tady prostě mít něco hezkého, zasloužíte. Zasloužíte si mít v životě hezké věci, které vám dělají radost. A ne nutně to musí znamenat, že to musí stát hrozně moc peněz, nebo že to musí stát peníze. Může to znamenat to, že si zasloužíte to, abyste byli v čistém prostředí, abyste si doma uklidili, nebo že si něco vyrobíte, co vám bude dělat radost v tom prostředí. Jako fakt, to může být úplně cokoliv, v té kreativitě se určitě meze nekladou, ale je podle mě strašně moc důležitý umět se obklopovat v tom běžném životě tím, co nám dělá dobře. A tím nemyslím jenom ty lidi, o kterých jsme se tady už bavili společně, ale právě i to, jak to vypadá u nás doma, jak to vypadá v práci, jak máme, já nevím, uklizeno v autě, protože jako, věřte mi, že já kdybych měla Doma nepořádek, v autě nepořádek, to já jako v autě nepořádek docela mám, co si budeme, ale kdyby měla tady ve studiu nepořádek a jenom neustále žila v nepořádku, tak já jsem si 100% jistá, že budu mít i ten největší nepořádek v hlavě. Samozřejmě. Tak jako, to obsesivní uklízení, taky si myslím, že jsem si tím docela prošla. To, že já jsem nebyla schopná vlastně nic dělat, dokud nebylo úplně čisto, taky úplně není OK. Ale v nějakým jako, hezkým slova smyslu to mít vybalancovaný, abychom se v tom prostředí, ve kterým se hodně nacházíme, cítili co nejlíp, co to jde, je podle mě hrozně důležitý. Takže dbejte na to, čím se obklopujete. A tím nemyslím ani ten, jenom takhle, nemyslím tím jenom offline a to prostředí jako prostředí, ale i třeba naše online prostředí. Taky se na to často zapomíná. Jak se cítíte, když zapnete TikTok nebo zapnete Instagram? Jak se cítíte, když posloucháte ten váš oblíbený podcast, klidně i tenhle ten podcast? Na takový věci taky dávat pozor, protože opravdu hrozně moc Nás ovlivňuje to, čím se obklopujeme v onlineu i v offlineu a to, jaký pocity v nás ty věci vyvolávají. Když se budu obklopovat jenom negativním, budu se obklopovat jenom věcmi, se kterými se porovnávám, tí, kterým se prostě necítím dobře a jednoduše potom se cítím méně cenej, méně sebevědomý, někdo do mě furt zhazuje a prostě takový jako celkový ty vlivy kolem mě budou negativní, jak se můžu cítit dobře? Jako nemůžu. Věřte mi, že fakt nemůžu. Takže snažte se vybírat si pečlivě všechno každého člověka, každý účet, každý seriál, všechno to, čemu vydáváte čas a tu svoji pozornost a to, v čem se nacházíte, to prostředí, fakt tomu věnujte víc pozornosti, protože vás to ovlivňuje možná víc, než si myslíte. Tohle byl poslední bod, který bych chtěla nazdílet tady ve veřejné části. Zbytek si společně vezmeme na Hírou Hírou. Budeme se bavit ještě o dalších čtyřech typech. Budeme se bavit O radikální upřímnosti budeme se bavit i maličko o nějakých nedokonalostech, trochu se uh, budeme bavit i o tom, jak moc se spolíhat se svým štěstím a spokojeností na někoho dalšího a přidám tam určitě i nějaký trochu víc osobní zkušenosti s určitýma věcma, které mě samotné podle mě pomohly cítit se líp ve svém každodenním životě a jednoduše žít lepší každodenní život. Pokud budete se mnou pokračovat na Hero Hero, tak se na vás strašně moc těším a pokud tady společně končíme, tak vám hrozně díky, že jste si poslechli tyhle ty typy. Hrozně hezky se mi o tom mluvilo a mám i strašnou radost, že se sedím tady ve studiu a jsme zpátky onit a že se pravidelně budeme společně se výdat u podcastu, že se tady budu moc Vykecávat o nejrůznějších tématech, že si budu moc zvát naprosto skvělí, inspirativní hosty a musím říct, že nás toho čeká. Uh, Tohle ten podzim tady v podcastu ještě spousta, takže vám hrozně díky, že jste u toho. Sledujte The Tapes na Instagramu, sledujte mě na Instagramu, přidejte se na Hero Hero The Tape, protože kromě toho, že tam budou celý epizody, bonusové epizody, tak teďka plánuju nově začít natáčet na Hero Hero i nějaký vlogísky, takový jako backstageový a trochu víc ještě autentický a tak dále, takže nějaký další vlogy budou vycházet na Hero Hero a bude tam toho ještě spousta mám spoustu nápadů, co chci ať dělat. Tak se mějte krásně, díky, že jste poslouchali, no a my se vidíme nebo slyšíme u další epizody. Tak ahoj! Přidej se k The komunitě na Hero Hero, kde najdeš nejen celé epizody, ale také bonusy, videa a hromadu typů.